Pro mě jako mladého člověka to byla krásná doba, která mi dala spoustu pracovních příležitostí, dobrých známých i přátel. Na druhou stranu ta doba porevoluční přinesla i úpadek morálních a lidských hodnot, které jsou velmi bolestné. Co nám přineslo 17. listopad 89? Samozřejmě konec komunismu, kdy jsme trpěli 40 let, rozvoj našeho jazyka, konečně jsme mohli pozvednout náš romipen, naše romství, mohli jsme tvořit v našem rodném jazyce a svobodu samozřejmě. Svoboda znamená život, jaký chci. Pro mě svoboda znamená nezávislost, odpovědnost, příležitost, potenciál a možnost volby. Svoboda to pro mě především znamená být odpovědný za svoje rozhodování a konání. Možnost volby, možnost být sám sebou. Svoboda pro mě osobně znamená opravdovou šanci pro lepší život pro moje děti. Mít svůj názor, mít svůj hlas, který je slyšet, a možnost budovat potenciál pro náš národ. Svoboda pro mě znamená mít volný pohyb, rozhodovat se sám za sebe, možnost podnikat, pracovat v zahraničí. Cesta od k země Česko.